Ahoj, chci dělat houbové risotto. Tady mám Jidášovo ucho. No to vypadá, že je ho málo, ale já ho namočím. A ono tak nabíde neuvěřitelně, že ho bude vážně potom docela dost. Tak, já to dělávám většinou přes noc, když to ucho namáčím. Teď je ráno, tak uvidím, za jak dlouho bude ke zpracování. Tak tady mám slité to Jidášovo ucho. Podívejte se, jak to krásně narostlo. Měla jsem to namočené 3 hodiny, tak teď to pokrájím na nudličky. Tu vodu jsem ale nevylila, tu vodu mám tady v tom hrnci, tam se to v tom ještě bude vařit. Tady už se mi vaří ta voda, co v ní byly namočeny ty houby, trošku jsem přidala, aby bylo víc. No jo, teď to neočišťuj, to tam stejně zase nalítá. Přidám moji oblíbenou žlutou sůl. Tady jsem si pokrájela ty houbičky. Tak je tam pěkně všechny. Dám. A protože jsem je neměla namočené celou noc, jenom ty 3 hodinky, tak je budu vařit aspoň 3/4 hodiny. Aspoň 3/4 hodiny je budu vařit. Tak, Jidášovo ucho jsem vařila 3/4 hodiny. Tak teď k němu přidám zeleninku. Mám toho tady mražený malý zbyteček z dřívějšího vaření. To mi do té rýže bude úplně stačit. Takováhle směs brokolice, květák, mrkvička. Ale myslím si, že tu zeleninku si tam každý může podle svých chutí dát. Teď to jenom trochu povařím a potom tu vodu scedím. Krásně nám ta voda stmavla, to risotto bude pěkně tmavý. Máme rovnoměrně rozprostřeno. Tak, 3 hrnky tekutiny. Nejprve budu nalévat ten vývar z té houby. Jednou. Dvakrát. Teď už vodu. A
třikrát. Trošku se pokusím to tam srovnat. Troubu jsem si předehřála na 200 stupňů. Přikryju. A touhle ne. Touhle ne. Tak to bude tahle. Pokličkou. Přikryju pokličkou. A 25 minut do trouby. Tak. Rýži jsem vyndala z trouby. A už je krásně hotová. Jenom ji hezky takhle od spoda podeberu. Načechrám. Troubu jsem vypnula. Rýži přikraju a dám ji do trouby dojít. Problém je v tom, že v receptu se psalo 25-30 minut. Já po průběžných kontrolách jsem tu rýži měla v troubě hodinu. No, nevím. Takže asi si to každý bude muset podle svého kontrolovat. Jak říkám, v receptu se psalo až 30 minut, 35, tak něco. Já to měla hodinu. To je odborný komentář, co? No jo, aspoň budete mít co psát. Tak, rýže došla, video nic moc. V receptu psali 30 až 35 minut. Já dělala hodinu. Nevím, kde je chyba, jestli v troubě, nebo ve mně, nebo v rýži. Ale nicméně, rýži jsem chutnala a s gustem si teď dám na talíř. A pochutnám si na ní. No jo, to víš, že jo. Tak. Přidám si okurčičku. Takhle se vám pochlubím, moje houbové risotto s hlívou ústřičnou. Ale houby, moje houbové risotto s jidášovým uchem, tak tohle je teda video. Tohle je teda video, no tak to prostě patří do nepovedených. Ale i taková videa jsou. No, takže dobrou chuť a ahoj. Zdraví teďka Popletka.